Takže dobrý den, naši verní pejskové, toto je jenom takové menší informační video. Chtěl bych vás informovat, že v úterý, kolikátého to máme, 28. října 2014 se bude v 15.00 konat epický stream, který budu hostovat a doufám, že vás tam přijde co nejvíc, takže určitě bude to u nás normálně na Twitchi, odkaz máte v popisku videa, tak tady se můžete přidat na tento stream jakožto na událost na našem Facebooku. No a další věc je, že den na to ve středu 29. bych chtěl uspořádat mega sraz věrných pejsků někde v Praze a ještě vůbec nevím kde, takže samozřejmě pište mi do komentářů nápady, kde by se dal uspořádat takový menší sraz a samozřejmě pište i kdo byste třeba šli, abych věděl, jestli to má vůbec cenu. No a doufám, že se s některými z vás tedy uvidím ve středu a že se v úterý uvidíme naprosto všichni na našem streamu. Takže to bylo asi tak všechno, doufám, že se vám líbila i taktéž jubilejní 100. epizoda a já už se s vámi uvidím na streamu, takže čus!